Takže nazdar lidi, já jsem Davin a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme novinku v podobě karosy C954, která dostala úpravu od Peti a máme tady novější verzi mapy Linky 400, je to verze 1.2.2 a ukážeme si dneska kompletní dokončenou linku 251. Takže jdeme na to. Asi hlavní hvězdou tohoto videa bude samozřejmě tahle C954, která je právě vyvedena tady v repaintu společnosti ČSAD Česká Lípa. Ten model není upraven jenom takhle jako repaintem, ale samozřejmě máme tady i nějaké modelové úpravy, to znamená, si všímám třeba tady těch záclonek a nemáme tady vůbec žádné panely, takže si ukážeme, budeme tady dneska používat normálně takovou papírovou tabulku jenom, nebo nevím, jestli je to papírový, ale takovou tabuli, kterou si dáme za přední čelní sklo. Když se podíváme do interiéru, já tady jenom rožnu, když se podíváme do interiéru, tak tady nemáme vůbec prostor na kočárek, což je docela zvláštní, ale asi prostě tenhle autobus jezdil víc ty dálkový spoje, kde s kočárkama se teda asi nepočítá. Takže to jsou takové úpravy, jinak nevím, jestli sedačky jsou jiný, ty mě přijdou stejný jak v té normální C954. A další, co tady máme, tak samozřejmě tady tenhle pack neobsahuje jenom tady tenhle repaint, tady tuhle verzi, ale máme tam ještě další tři verze, které se samozřejmě zase liší v nějakých jako modelových částech, nějakých modelových úpravách, takže se to tady docela liší. Když se přesuneme teda do interiéru, tak tady samozřejmě vidíme tuhle kasu, je to teda ta Miola, kterou jsme mohli vidět i v tom SOR Ecobus autobusu. A to je tak jako asi všechno. Máme tady teda tu ceduli, já vám teda ukážu jenom, jak si ji tady dáme. Takže musíte se takhle pohledem přesunout semka, jak když se chcete podívat na ten jízdní řád. Tady si otevřete tady tenhle kastlík a jak vidíte, máme tady žlutou ceduli. Na tu, když kliknu a zavřu kastlík, tak se nám objeví tady. Zvenku potom můžeme na ní samozřejmě vidět linku, kterou jedeme a samozřejmě i odkud a kam tento spoj právě jede. Jak můžete vidět, my pojedeme teda z Dubé autobusového nádraží do České Lípy na autobusové nádraží. Podíváme se ještě teda do toho jízdního řádu, když už jsem tady v tom pohledu. Takže je to teda 251, budeme vyjíždět z té Dubé, jak už jsem říkal, a novinkou je, že tento spoj nebo tahle linka nově jezdí přes Provodín. A jak můžeme vidět, tak máme tady pár nových zastávek a teda co tam psal právě Peťa na svém Discordu, tak ta 251 by podle reality už takhle měla být kompletní, tak jak je. Takže doufám, že to říkám dobře. Pojedeme teda Jestřebí, to jako už známe, a pak tady právě ten Provodín, to jsou právě nový, to je nová verze té mapy, nebo nová část té mapy a té linky, takže na to jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat. A Českou Lípu to už známe. Tak jo, takže my máme, teď jsem zapl výstražní blinkery, to jsem samozřejmě nechtěl. My máme odjezd za nějakých 6 minut, budeme tady dneska prodávat samozřejmě i lístek, ale nebo lístky, ale tím, že máme takhle brzo ráno, vyjíždíme v 6 hodin, tak si myslím, že dneska tady moc lidí neuvidíme v tomhle autobusu, takže ani moc lístku prodávat nebudem. Já si teda jenom zavřu asi dveře. Ono sice není nějak úplně teplo, ale není ani zima, je kolem 15 stupňů, takže už jsem tady větral docela dost. No nic, já se teda připravím na jízdu a můžeme jít na to. Tak jo, takže my máme za nějaký 3 minutky odjezd necelý, takže si nastartem autobus. Tak, já si teda jenom tady to světlo u řidiče zapnu, aby se zapínal automaticky. Právě s otevřením předních dveří. Tak světlo takhle vzadu v salonu už mám, to je v pohodě a zapnu si ještě takhle samozřejmě potkávací světla. Tak tím, že to je C954, tak tady nemáme 6-stupňovou, ale 5-stupňovou manuální převodovku Praga. Takže na to je taky potřeba myslet, že tam tu šestku prostě nezařadím. Tak, 251 má podle mě nástupní zastávku tady. A jak vidím, tak teda ty lidi asi čekají úplně na něco jiného. Takže já se ještě takhle podívám zvenku. Asi tam, ale samozřejmě ty panely, nebo teda respektive
tu cedulku mám nastavenou dobře, takže by to mělo normálně fungovat. Ale bohužel, já si teda ještě přetočím čas, jenom to tak jako zkusím. A opravdu teda s náma nikdo nejede, no, takže bohužel. No nic, já si ještě něco musím teda nastavit, na něco jsem zapomněl a už jdeme hned na tu jízdu. Tak jo, takže nám zbývá půl minutky do odjezdu, já jsem si musel upravit něco na volantu, protože jsem tam měl špatně nastavený ten force feedback. Ne, že by to tady teda nějak fungovalo, ale spíše to o tom, že když já jedu právě najedu nějaký obrubník, tak prostě ta G29 má takový divný chování a tak se vám jako zasekne ten force feedback třeba v nějaké poloze, jo. Takže vy si ten force feedback nesmíte úplně vypnout, ale dát si ho trošičku na minimum, aby se právě tohle nestávalo. Tak jo, takže nikdo s náma nejede, já teda jo, odhlásím. Aha, tak to jsem nechtěl. Tak, já jsem myslel právě, že to zahlásí příští zastávku, což je právě ten nový Bernstein. Je trošku zvláštní, že teda s náma nikdo nejede, ale asi to tak prostě je. Já z toho mám vždycky takový strach, že když vidím, že nikdo fakt nejede, když mě tam nikdo nenastupuje, já si jenom zapnu navigaci, tak. Že když nikdo nenastupuje, tak mám strašný strach z toho, že prostě mě tady něco nefunguje, jo. Ale ono prostě se může stát, že někdo prostě, že nikdo se mnou akorát ten spoj nepojede, no, tak co? Ale hlavně tohle byla nástupní zastávka, třeba ještě po cestě někdo bude nastupovat, že jo. Ale je to prostě vždycky jako je zvláštní pocit. Ale ono by tady všechno fungovat mělo, protože samozřejmě je to všechno originálně nastavený od pěti, tak jak to má být, takže předpokládám, že to prostě funguje. Čeho si teda všímám tady u toho autobusu, tak já nevím, jestli tohle Peťa nějak předělával, anebo to na té C954 základní už takhle je, tak je docela, jsou docela krátký převody na té převodovce. Ale je možný, že to tak už bylo, protože je pravda, že já jsem s C954 už fakt dlouho nejel, takže si to ani moc nepamatuju, jak to bylo, ale zdá se mi to strašně krátký. Jak moc dobře víte, tak naposledy jsme brali na video právě C954E, což tam je rozdíl prostě v té převodovce. Ona je šestistupňová, takže je tam prostě nějaký rozdíl. Ale tady se mě to zdá jako fakt krátký ty převody teda, no, ale dobře. Tak. Takže dneska to bude nějaká cca 40-minutová jízda. Takže to nebude zas tak dlouhý. Tak uvidíme, jestli tady někdo stojí. Nestojí, OK. Hlubá, Nový Berštejn. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Chlum, hlavní silnice. Zastávka na znamení. No, tak jestli pojedeme celou dobu bez lidí, tak OK, to bude zajímavý. Tak. Nikde nikdo. Upřímně nevím, jestli se tady u té C954 mám rozjíždět na první rychlostní stupeň. Protože teda je to takový, je to zvláštní se rozjíždět na tu dvojku, tím jak jsou tady krátký ty převody. Já to možná pak někde zkusím, asi někde do kopce bych se tam na tu jedničku rozjížděl. Ale jinak asi na tu dvojku, no. No jinak fakt je to jako super, sice se nepřidala žádná nová linka na tuhle mapu, ale je pravda, že teďka tady máte jako strašně moc výběr prostě, co si odjezdit, jo, a už nemusíte jezdit jenom tu nejdelší, tu linku 400, ale je tady třeba ta 410, že jo, která jede jenom do Mělníka, mám pocit. Doufám, že to říkám dobře. Pak tady máme tu 251, pak tam máme 240, takže je tady prostě fakt hodně linek, který už si můžete zajezdit. A samozřejmě další se podle mě budou jenom a jenom přidávat. Když nevím, jaký by se třeba mohli přidat, tak říkám, tady okolí právě, okolí tady neznám, takže
takže bohužel vám jako neřeknu. Ale právě mě zaujalo, že ta 251 má nějaký nový místa, který teďka obsluhuje, tak jsem si říkal, že ho vezmu do videa, protože to je fakt hodně zajímavý. Nenašel jsem nějaký spoj, který by byl třeba ještě za světla, jo, který by byl třeba ve 2 hodiny. Našel jsem pouze tady tenhle spoj, což je úplně první spoj právě na kurzu 306.01. Takže to úplně ten první spoj, ten ranní. Vlastně, jak kdybych teďka vyjížděl z garáže, tak jedu úplně na první tady tenhle spoj. Ale to nevadí, protože ono samozřejmě tím, jak už máme konec října, tak už máme skoro listopad, tak samozřejmě už je prostě v 6 hodin ráno, tak máme tmu, že jo, takže chtěl jsem něco zasvětla, ale tady ten ranní spoj mě prostě vycházel fakt nejlíp, je to 40-minutový spoj a obsluhuje ty nový místa, takže za mě úplná paráda. Tak, Chlum hlavní silnice, to si myslím, že bude tady. A teď budeme zatáčet doprava. Tak, Chlum hlavní silnice, to si můžu teda... Chlum hlavní silnice, zastávka na znamení. Příští zastávka. Chlum obec, zastávka na znamení. Podíváme se aspoň do toho Chlumu. Tady bych mohl využít i dálkový světla, ale bohužel to já nemám nastavený na nějaký tlačítko na volantu, takže musím zapínat přes klávesnici pouze. Tak, tady jen musím opatrně, protože jestli proti nám pojede nějaký auto, tak to bude dost nepříjemný. Ale tím, že nikoho nevezem, tak si můžu dovolit tady do těch zatáček je trošičku rychlejc, než bych normálně jel. Zajímá mě, jestli aspoň v tom Chlumu někdo bude nastupovat. Tak, už se dostáváme teda do Chlumu. Tady samozřejmě teda musím říct, že mě skoro ani nikdo nikdy nevystupoval. Tady se prostě tak člověk jenom vždycky otočí a jede zase zpátky. Tady takový nepříjemný retarder. Naproti nám auto. Ale tady bychom se měli vyhnout úplně bez problémů. No, je to tady sice úzký, ale když člověk jede pomalu, tak jako místa je tady víceméně dost. A jak vidím, tak jedu jako úplně krásně na čas. Což se mně teda moc nestává. Tak, já to tady obkroužím takhle. Až za tím stromem. Asi bych mohl normálně před tím stromem, ale... No, asi ne. Spíš tady takhle máme krásně to místo. Obec. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Jestřebí Podolec. Zastávka na znamení. Tyjo, tak to bude úplně moje první video, kde nepovezu asi žádného cestujícího. Fakt teda... To jsem nečekal. Já jsem myslel, že v té Dubé aspoň třeba 2-3 lidi budou. On tam někdo stál, ale já si myslím, že samozřejmě tam jezdí plno dalších linek, takže tam prostě asi čekali na jiný spoj, na jiný autobus. No a se mnou nikdo nejede, no. Jinak, kdybychom pokračovali dál tady v tomhle kurzu, to znamená té 306.01, tak potom z té České Lípy tam je nějaký školní spoj, myslím, že do Jestřebí,
Jestřebí škola je poslední zastávka. Akorát tady ten školní autobus, nebo tady ten školní spoj natočil už Marvy, tak jsem si říkal, že mu nebudu líst do zelí a že nebudu natáčet, samozřejmě je to stejný. A že teda natočím aspoň tady tohle. Protože tam máme tam ty nové zastávky, ty nové místa, tak jsem si říkal, že to bude úplně nejlepší. Ale ty školní spoje jsou tady takový zajímavý, no. Líbí se mně právě tady ta variabilita, že člověk fakt jako nejede pořád tu stejnou 251 jedničku tam a zpátky, ale že se ty trasy mění v závislosti na situacích nebo v závislosti právě na nějaké denní době, třeba když začíná nebo končí ta škola. Tak 251 směr Česká Lípa samozřejmě. Tak, přes ty dveře tam teda nic moc nevidím, ale budeme doufat, že nic nejede. Jestřebí Podolec, to si myslím, že je ta zastávka takhle v té křižovatce. Což to je docela taková nepříjemná zastávka. A je tam nepříjemná křižovatka teda. Ale jo, dá se. Ještě nás čeká asi půl hodiny jízdy. To mě docela mrzí, protože jsem fakt chtěl, aby jsme tady obsluhovali právě ty zastávky i prodávali ty lístky. Jinak přemýšlel jsem teda, že si na vaše doporučení koupím to DLCčko s těma dalšíma lidma, nebo s těma cestujícíma. A že bych tak mohl využít konečně úplně fakt jako 100% potenciálu tady téhle kasy, nebo respektive té kasy Synergy, nevím jestli tady k té Miole se to taky jako hodí, ale přemýšlel jsem, jestli to pořídím, no, protože se to asi fakt vyplatí a když už teda Peťa si dává tolik práce s tím, tak asi by se to jako vyplatilo a měl bych to prezentovat jak nejlíp bych mohl tady tu mapu. Tak, a my teďka budeme zatáčet doleva, tam bude taková ostrá levá. A máme zastávku podle mě hned za tou křižovatkou. Aha, přes Jestřebí Pavlovice, já si myslím, tyjo, teďka tam takhle jako výstražáky, já si myslím, že tam jedu, ne? Ježišmarja. Jestřebí Podolec Pavlovice, dobrý, tak jedu tam, super. Tak omlouvám se autům za mnou. Jestřebí Podolec, zastávka na znamení. Příští zastávka. Jestřebí Pavlovice, zastávka na znamení. Tyjo, to si musím vždycky zkontrolovat jako předem, než vyjedu. Protože pak tady člověk stojí prostě v té křižovatce. Kdyby tam byla nějaká zastávka nebo nějaký místo, kde prostě můžu zastavit bokem, ještě před tou křižovatkou, tak samozřejmě zastavím tam, jo, ale ono tam není kde. A kdybych tady rovnou odbočil a rovnou bych jel tady právě na ty Pavlovice, tak samozřejmě tady se není kde otočit, jo. Dobře, tam teďka byla takhle křižovatka se zatáčkou doprava, tak bych tam mohl asi nacouvat a otočit se tady, ale je to prostě blbý, takže fakt jako někdy nezbývá nic jiného, než prostě takhle zastavit v křižovatce jak debil s prominutím a prostě si to najít v tom jízdním řádu, no. Tak já tady teda takhle naplno teď pustím ty dálkový světla. Když tady můžu. Ty Pavlovice jsou tady hodně takový skrytý, no. A já si myslím, že ani v těch Pavlovicích nikdo stát nebude. To je úplně to stejný jak ten Chlum. Vždycky tam zajíždíte, že jo? Abyste se tam jenom otočili,
Ani to tam nestojí. Ale aspoň to je takový zajímavý. Že najdete jenom po hlavní silnici a tam zastávka. Právě tady aj zajíždíte, takže to je paráda. Tak, Pavlovice. A už tady vypnutý dálkový světla. Tady máme docela takovou nepřehlednou zatáčku. Člověk si tady musí docela dost najet. Ono se to nezdá, ale ta karosa je docela dlouhá. Tak, zde se mám otočit a samozřejmě nikdo tady nestojí. Jestřebí Pavlovice, zastávka na znamení. Příští zastávka. Jestřebí Podolec, zastávka na znamení. Asi budu muset, no asi určitě. Budu muset takhle tady trošku si couvnout, možná ještě, protože si myslím, že tohle nevytočím teda. No, tak já si ještě couvnu. Tak, a jdeme teda zpátky. Tak, zleva nic, zprava taky nic. Tak, a my zase zastavujeme v tom Podolci, aha. Jako asi by byla blbost, kdybychom ho obsluhovali jenom jednou, když tam má prostě dvakrát projíždím. To je tak, tady je to taky takhle mega úzký, ale dobrý, dá se tady, víceméně se tady dá takhle vytočit. Tak trošku tady tomu šlápnu, než nám přijde ta levotočivá prudká zatáčka. Protože mám malý zpoždění, ale ještě to není nějaký úplně mega velký zpoždění, ale už něco tady klasicky se přičítá. Tak, už takhle zpomalím. Ono to tady hodně klame, jo, tady ta zeleň a všechno, jak tady máte kolem okolo ty stromy hustý, tak to tady klame. Strašně, že by to mohlo vést někam rovně, ale ono pak najednou přijete do té zatáčky a tak prudký. Tak, ještě si teda rožnu na chvilku výstražáky. Ty dálkový světla. Dobře, zasnu. Teď opatrně tady na to auto. Trošku musím takhle až na tu krajnici. Ještě tady máte takový malý koryto, takže je tady docela velká šance, že člověk tady zapadne. Tak, směr Duba. Tam my nejedeme, jedeme na tu Českou Lípu a já si myslím, že my máme teda zastávku hned tady, že jo? Jasně. Tak, zleva nám jede auto. Já teda asi ohlásím zastávku, protože on tam stejně nikdo nestojí. Jestřebí Podolec, zastávka na znamení. A teď já prostě nevidím. Dobrý. Zastávka na znamení. Tak, je to v pohodě, nikdo tady nestál. Tyjo, my fakt nikoho nepovezem. Ale třeba v tom újezdu aspoň někdo bude stát. No Bůh ví, ale prostě tyjo, to je fakt strašný. Tak, máme nějaký 2 minutky. Tím, že nikoho nevezem, tak to fakt nevadí. Jinak ani jsem právě nevěděl, že ta aktualizace vyšla.
Ona vyšla chviličku po tom, co já jsem vlastně vydal to video s tou 1.2.1. A pak jsem právě čuměl, že vyšla ta 1.2.2. A hezky právě doplňuje tu linku 251, no, takže ta, jak jsem už říkal několikrát, tak byla, tak už je právě kompletní. A ještě tady v kombinaci s tou karosou, tak je to fakt super. Samozřejmě i nějaký ty sorky tam přibyly, takže Peťa fakt hodně pracuje na těch svých modelech. Tak, tady máme ten újezd. Jestřevý újezd. Radši zpomalím, ale nic, dobrý. Příští zastávka. Jestřevý škola. Zastávka na znamení. Jestřevý škola. To se nám tady bude teďka samozřejmě hodně střídat ty zastávky. A já už chci hlavně vidět ten nový úsek, tyjo. Ani nevím, za jak dlouho ten nový úsek už tady bude. Tak, ale paráda je, že tady tomu trošku můžu šlápnout. Nevím, jakou maximální tu konstrukční rychlost má tahle karosa. Ale typoval bych, že těch 80, možná 90. Tak to bude. To by mělo být napsaný vzadu. Tak já se tam ještě tak podívám. Hned tak zastavíme. Tak, maličko tady přibrzdím. Tak, kruhovej objezd. Přes Provodín, tam jedeme my. Jo, přes zahrádky, Provodín, ale my jedeme přes ten Provodín, takže tady právě už přichází ten nový úsek. A máme tady právě i novou zastávku, teda Jestřebí škola. A už nám tady někdo nastupuje, tyjo, tak paráda. Naši první cestující. Po asi 5 zastávkách je to konečně fakt úspěch, no. Zdravím, jednou na celý den. Tak. A teďka, já jenom, jestli to, ne, to jsem nechtěl. Co jsem teď udělal? Aha, tak to je dost blbej pohled na tu kasu. Takže budeme muset takhle. Tak, jak to tady funguje? Takže my chceme denní a chceme dospělý, takže normálně základní. Tak, vytiskneme, otevřeme kasu a kasu tam vrátíme 60 korun. Děkuju. Mohl jsem vrátit 50 a desítku a to je jedno. Celodenní lístek. Celodenní lístek, ne. Sorry. Aha, já jsem myslel, že se to uloží. Neuloží, dobře. Tak, vrátíme 10. Dobrý den. Jednu přestupní jízdenku, prosím. Přestupní. Tak, tak, tak. A on nám dal, aha. Děkuju. On nám dal 200. Dobrý okay. den. Jednu přestupní, prosím. Tady, co jsem teda pochopil, tak se neplatí kartou. Takže o to jste tady v ochuzení. V tomhle autobusu. Dobrý den. Jednu přestupní jízdenku, prosím. Ale i tak jako ta Miola je úplně prostě perfektní kasa. Vypadá dobře, hodí se semka do toho autobusu. Ale prostě takový ty hlavní novinky tady téhle mapky, to znamená placení kartou, placení tou elektronickou peněženkou a tak dále, tak proto musíte využít autobusy s kasou Synergy, což jsou teda prozatím jenom ty autobusy Crossway, takže... Jo, abych mohl přepnout. Jestřebí škola. Přepnout hlášení. Příští zastávka. Provodín škola. Zastávka na znamení. Takže vítejte v novém úseku. Vypadá to tady teda fakt hodně dobře. Už jsem zvědavý na ten Provodín. Ale ono to bude nějak tak všechno ve stejném stylu samozřejmě, jo. Ale je prostě perfektní, že už tady teďka máte takovou odbočku právě přes ten Provodín. Pak mě zajímá, jestli se tady budeme s tou stejnou cestou vracet zpátky. Nebo jak to tady funguje. To mě teda zajímá, uvidíme. Teďka vyjíždíme z toho Jestřebí, ale asi ne. Asi tam potom nějak právě navážeme do té České Lípy, že jo. Tohle je prostě akorát nějaká alternativní trasa. OK.
Okej, okay. Asi jo, asi to tak bude. Tak, tady jsme ale vyjeli z obce, takže tady můžeme trošku jet rychlejc a teďka už se přijíždíme do obce, dobře. Já tam nechám asi tu pětku. Tady nějakých 1000 otáček, to asi stačí. Bych neřekl, že to úplně podtáčím. Tak, máme tady železniční přejezd. Paráda. Tak, Provodín škola. Provodín škola. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Provodín prodejna. Tak, někdo chce i vystupovat, takže samozřejmě otevřeme i zadní dveře. Prosím, celodenní jízdenku. Tak, OK, jdeme zase na to. Tak, celodenní. Vrátíme 60 korun. Aha, tak někdo tady jakoby platil asi nějakou kartou. Nebo to bylo přiložení třeba nějaké té lítačky, nebo nevím, co tady mají za tu, za takovou nějakou tu kartu. To je něco, jak my v Brně máme šalinkarty, že jo? Tak to bude asi podobný. Tak a vítejte teda v Provodíně. Jo, tady ty vesnice nebo ty obce jsou tady prostě všechny na stejný brdo, takže to vypadá fakt jako stejně. Ale je to samozřejmě jiný. Tady se mi líbí ty přechody s tím červeným asfaltem. Provodín prodejna. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Provodín statek. Zastávka na znamení. Dobrý den. Jeden lístek bez přestupu, prosím. Tak, OK, takže nepřestupní. Vrátím 8 korun. Díky. Dobrý den. Jednu přestupní, prosím. Přestupní. Děkuju. Dobrý den. Celodenní jízdenku, prosím. Dobře, celodenní. Děkuju. Dobrý den. Jeden přestupní poloviční lístek, prosím. Přestupní a poloviční. To bude tady ten 6 až 18, že určitě. Tak, za 32, paráda. Tak, a se vrátí takhle 8 a 4, takhle. Sorry, kolik jsem měl vrátit? A jo. Zdravím. No, nevadí. Nepřestupní. Nepřestupní. Tak, a 65 plus, paráda. Takže vrátíme 9 a tak. Ty jo, tady jsem se teď úplně zasekl na tom prodávání těch lístků klasicky. Tak, příští zastávka Provodín statek. A tady jsou třeba takový pěkný historický lampy pouliční. Tady vidím, tyjo, to je pěkný. To jsem třeba ještě neviděl tady v žádné obci. Takže to si myslím, že bude třeba taky jako specialita toho Provodína. Tak, ale vidím, že další zastávku máme už jako mimo obec Provodín. Takže to tady můžeme zase trošku rozjet. Máme už nějakých 5 minut zpoždění, nebo co, nějak jsem vyjížděl z té poslední zastávky s 5 minutama. To už je asi jedno, ono tím, jak člověk prodává ty lístky a já ještě nejsem úplně zvyklý na to vrácení těch peněz. Já vím, že tady existuje v OMSI, samozřejmě si můžete nastavit klávesu, která vám automaticky vydá ten lístek, který oni chcou, a i že vám automaticky vrátí tu částku, která je potřeba právě k vrácení, ale já prostě si to chci dělat tak jako manuálně, líbí se mně to právě ta interakce s tou kasou jako takovou, no.
To Synergy je samozřejmě lepší, tím, že tam musíte si dávat pozor, jestli to je hotově, bankovní nebo klasickou platební kartou, nebo právě tou elektronickou peněženkou, jo, když platí, takže to mě baví o dost víc, ale tady tohle je taky skvělý. Tak, provodím statek, někdo tady stojí. Statek, zastávka na znamení. Příští zastávka. Provodín, Crník u České Lípy. Zastávka na znamení. Dobrý den, jednu celodenní jízdenku, prosím. Celodenní jízdenku dáme. Tak, 60 naspět, o, to jsem nechtěl, ale já už to nevidím. Hele, sorry. No, tak tam zbyl, tak tam někde leží 20 teď, no to je jedno. To je teda blbý. To podle mě totiž ty mince padají někam, nebo já je skládám někam tam za kasu. A já je prostě nevidím, takže... Co se dá dělat, no. Provodín Srní u České Lípy. Já bych se chtěl hrozně podívat na ten jízdní řád, protože podle mě to Srní u České Lípy už je nějaká skoro jedna z posledních zastávek, což je ale dost zvláštní, protože nás čeká ještě jako skoro čtvrt hodiny jízdní doby. Takže se na to musím podívat. Tak, tady máme teda velký klesání. Radši tady budu brzdit, protože tam vypadá, že máme nějakou křižovatku, na které my jedeme rovně. Ale hlavní je doprava, takže bacha. Tady by mohla vzniknout dost nebezpečná situace, naštěstí nic nejede. Jo, tady se prostě zase jenom otočíme, což já teda vůbec neumím, to jsem zjistil poslední dobou, že prostě se tady vůbec na takových úzkých otočkách neumím absolutně otáčet, takže takhle. A teď jedeme prostě doprava. Takže tady dáváme přednost nějak tak všem, dobrý, nic nejde. Tam doprava zase moc vidět nejde, ale nic, dobrý. Tak, teď máme 6 minutek jízdní dobu, mezi tady dvouma zastávkami vidím. To je zase dobrý, že tam máme ten odjezd, nebo to je odjezd zastávky, ono to nemusí být nutně jízdní doba, protože samozřejmě můžete třeba tam stát nějakou dobu, jo? Třeba je to dělaný, že tam je prostě nějaká doba na té zastávce, takže to nemusí být nutně jízdní doba, to co tam vidíte na té kase, ty časy, tak když tam vidím, že v 6.25 jsme měli vyjíždět ze Srní a 6.31 vyjíždět ze Sosnové, tak to nemusí nutně znamenat 6 minut jízdní doba mezi zastávkama, jo. Tady teda se mohlo asi zpomalit o dost víc. Ale už jsme teda měli být teďka v té Sosnové, nebo vyjíždět z té Sosnové, takže to zpoždění prostě tady mám, no, tak co se dá dělat. Tak, teď jsem chtěl už málem zařadit čestku, ještě jsem si vzpomněl, že my tady máme jenom tu pětistupňovou, jo, takže na to je prostě potřeba myslet. Je to asi taková největší změna mezi právě C954 a C954E. Nevím, jestli to třeba záleželo na nějaké konfiguraci, jo, že by třeba šlo do C954 v té době, kdy se vyrábila, tak že by se dala objednat i nějaká šestistupňová převodovka, to nevím. Každopádně my tady v OMSI máme prostě verzi s pětistupňovou převodovkou. Tady je dobrý, že člověk si tady
do těch zatáček může tak hezky jako nadjíždět. I trošku do protisměru, když samozřejmě vidí, že nic nejede. To je jako perfektní. My máme nějakou zastávku, ale ta asi není pro nás. Nevím. No, ale ta Sosnová právě už je nějak jako skoro před Českou Lípou, takže za chviličku už budeme v České Lípě, tam máme v České Lípě, mám pocit, jenom dvě zastávky a konec, takže fakt tady tu 251 teda můžu doporučit, fakt je to hodně pěkná linka, která vede pěkným okolím, dá se tady prostě vyblbnout s nějakým autobusem, užijete si to jako asi s jakýmkoliv autobusem, ale prostě tady ta C954 se na to úplně krásně hodí. Samozřejmě i s tím crossvejem, kde máte tu kasu Synergy, tak by to asi bylo pro někoho lepší, protože jak jsem říkal, máte tam víc těch možností, ale vzhledem k tomu, že jsme za první polovinu téhle jízdy nikoho nenabrali, tak je to asi úplně jedno. I ten školní spoj, který jel Marvy, tak musím říct, že byl hodně takový záživný. Je to prostě taková zajímavost, takže fakt teda ta 251 si myslím, že by se v budoucnu mohla stát i jako nejoblíbenější linka tady na téhle mapce, takže protože dřív jste byli nuceni vlastně jezdit jenom tu 400, protože tady prostě nic jiného nebylo, ale právě dneska tady máte hodně těch linek na výběr a ta 251 je jak svou délkou, tak rozmanitostí právě té trasy, tak si myslím, že je asi jako jedna z nejlepších tady, no, na výběr. Tak já vím, že ta zleva jede docela v dálce auto, ale prostě já tam najedu, no to auto ještě bylo docela daleko. Trošku na to teďka šlápnu. Ale stejně to auto dojíždí, to je asi jedno. Ale on to samozřejmě pochopí, když jsou ten autobus, že jo. Tak, teď jsem mě nějak nechtěla chytnout pětka, ale už dobrý. Tak, Sosnová Ramš, to podle mě už bude tady. Asi určitě. Nikdo vystupovat nechce. Uvidíme, jestli tam někdo stojí. Sosnová Ramš. Zastávka na. Vypadá to, že ne. Příští zastávka. Sosnová hlavní silnice. Zastávka na znamení. Tak, budu tady trošku brzdit, protože teda je to hodně z kopce. A zas tady nemůžu jet úplně stovkou. Já bych se hrozně teďka chtěl podívat na ten jízdní řád, ale už asi nebudu řešit. Tak, Sosnová hlavní silnice. Právě přemýšlím, jestli je to ta zastávka, která si myslím, že je. Asi jo, tady budeme vlastně sjíždět. To je hned tady za tím sjezdem, no jasně. Tu zastávku jsem už jednou přejel, mám takový pocit. Tak, uvidíme, jestli tady někdo bude stát. Se jako tak trošku přibrzdím, dobrý. Sosnová hlavní silnice, zastávka na znamení. Příští zastávka. Česká Lípa, Karla Poláčka, zastávka na znamení. No a další zastávka už je teda v České Lípě, tak paráda. Karla Poláčka, to ani nevím, kde je tyjo, ta zastávka. To si myslím, že linka 400 ani neobsluhuje, protože
jako Česká Lípa, Karla Poláčka, tady tu zastávku si to já vůbec nepamatuju. No, necháme se překvapit. Je možný, že si to fakt jenom nepamatuju a prostě tam zastavujeme úplně normálně, takže... Už jsme teda z té zastávky měli vyjíždět před minutou a půl, ale co se dá dělat? Už se nám začíná i trošku rozednívat, už můžeme vidět, že ta obloha není tak tmavá, jak byla předtím. Tak, tady už nám začíná Česká Lípa. Máme tady pořád povolenou rychlost 70, takže toho využijem. A po téhle zastávce Karla Poláčka, tak už bude následovat podle mě jenom právě autobusové nádraží. Jo, tak tuhle zastávku jsme obsluhovali, já už vím, kde to je. Tady teďka sjedeme, pak zatočíme doleva, pak zase doleva a pak tam bude ta zastávka. Já už zase vím, kde to je. Tak, zleva doufám nikdo nejede, ať to takhle můžu krásně střihnout. Paráda. Ať tam nemusím moc brzdit. Tak, nikdo tady nestojí. Česká Lípa, Karla Poláčka. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Česká Lípa, autobusové nádraží. No a je to paráda, takže už máme před sebou pouze zastávku autobusové nádraží. Jak můžeme slyšet, lidi už se pomalu připravují k výstupu. No, teď tam máme tu zelenou, tak uvidíme, jestli to stihneme. Vypadá to, že nám to hezky podrží ten semafor tu zelenou, takže paráda. Tak a lidi vysazujeme samozřejmě tady. Tady je výstup pro všechny linky. Česká Lípa, autobusové nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Final stop. Please leave the bus. Tak, final stop. Paráda. Takže jsme úspěšně dojeli do České Lípy. Já ještě je nechám vystoupit teda a pak se jenom přesunu na nějaký to odstavný parkoviště. Tak asi už můžu takhle hezky zhasnout v tom autobuse. Tak a uvidíme, kam si stoupnem. Asi nebudu jezdit úplně nikam daleko, ale někde jako ono teoreticky už tady bychom mohli, že ho zastavit, ale jo, tam vzadu jsou vlastně parkovací místa, tak tady někam zajedem. Možná tady hned na kraj, ať to mám co nejblíž. Tak, asi takhle. Tak, zabrzdit. No, ještě trošku bych se asi mohl posunout. No, takhle. Dokonalost. Tak, zabrzdit. Můžu teda takhle vypnout světla. Takhle si rožím v kabině. Můžu teda vypnout motor. Už vám vypnu i kameru. Otevřu si aspoň přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže my jsme úspěšně dojeli do České Lípy, máme zaparkováno,
Doufám, že se vám tohle video z 251 líbilo. Je to aktualizovaná verze, je to ta nejnovější verze, která aktuálně k datu 27.10., kdy to natáčím, je, což je teda verze 1.2.2. A ta 251, jak jste viděli, tak se rozšiřuje o nějaký zastávky, o nějaký lokace a je to prostě úplně superový. Určitě vám doporučuji se podívat na Peťovo Hero Hero, který vám dám do popisku videa. Stojí to 6 euro měsíčně, dostáváte tam plno různých modifikací, ať už tady tuhle C954 a ještě tři různý další C954, které jsou v tom packu. Dostáváte celou tuhle mapku, ty všechny crossway, které jsem vám ukazoval ve videích, nebo třeba ten SOR Ecobus. Prostě dostáváte to fakt hodně a za 6 euro je to úplně nic. Nemusíte si to, jak já, předplácet už od začátku, co to vyšlo, takže už tam mám to předplatný fakt jako hodně dlouho, ale to vy vůbec dělat nemusíte, můžete si klidně zaplatit jeden měsíc, postahovat si ty addony a pak to zrušit a i tak prostě dost podpoříte Peťu a jeho tvorbu, takže podle mě se to vyplatí a fakt to doporučuji. Tak jo, takže pokud se vám tohle video líbilo, tak zanechte pod videem like, když tak i nějaký komentář, pokud se vám nelíbilo, tak mi napište dolů do komentářů, co bych třeba do příště mohl zlepšit. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.